Já vítám všechny diváky a hráče, co hrají na Superpařbě. Dneska tady máme další video a já jsem si řekl, že bychom se mohli podívat ještě na detektivky zpátky. No a já to nebudu zdržovat, už jsem se mají dojel, abych to neprodlužoval. Pojďme teda sem, ne, tak otočku zase u dveří, to už známe. A tady máme teda ty detektivní případy. Dáme tady vyšetřování případů a co nás čeká, jasné, Collegial Work. Zaplatíme teda 150 000 a už to jede, to známe, nemusíme číst, nic nechceme udat se, vůbec ne, a jdeme ven. Mrkneme se teda, kde to zase bude, moment, máme tady zase naše žihadlo, ale my si spavneme našeho Infernuse, že ho to uznáme. Koukneme teda, kde to je, v kterém městě, vypadá to, že je to v Las Venturas, dobrý, tak to zase bude celkem jízda. Zase můj Infernus. No, jedeme teďka do Las Venturas a já to vezmu tady po té železniční trati, protože, jak říkám, to je asi takové nejsvhodnější řešení, jak se tam rychle dostat a nezničit se tolik, jak bych se zničil po cestě, protože víte, že moje spotřeba Infernusu opět zrostla, takže Atoma ze mě už nemá radost, když to furt tady tak ničím a musím si to zpátky přivolávat. Ne, já si srandu. Rychlostí světla a rozbitým nárazníkem jsem se přiřítil sem, ale moment, kde ono to je? Tady bude nějaký člověk, který asi bude mít nějaký problém. Jo. Tak, kdo si? To vypadá jako nějaký strážník nebo něco takového, uvidíme. Co nám řekne? Jo, to je lékař, aha. Pacient byl nalezen včera ve 14.30 ve vesnici Fort Carson. S největší pravděpodobností ho srazilo vozidlo těžké váhy, spadl a následně obdržel několik kopanců do hlavy, čemuž nasvědčuje jeho ztráta paměti. Vzpomíná si jen na oběd v den tragédie a osobu oblečenou v tmavém. Momentálně v ohrožení života, identita neznámá. Ztráta paměti, jasný, takže on je teďka, vzpomíná si jen na oběd, den tragédie, osobu oblečenou v tmavém. Dobrý, takže budeme se držet toho, že to bude vlastně osoba oblečená v tmavém a sražena nějakým těžkým vozidlem. A ještě 14.32 byl nalezen, to nevím, jestli nějak potřeba řešit teďka. Nicméně, pojďme pokračovat dál. Nevím, jestli nás to žene za tím borcem, který leží, ale tak když si nezapamatuje, tak z něj vlastně nic nedostaneme. Ale OK, dobrý, jedeme tam. Já jenom doufám, že ta detektivka nebude dlouhá jak ta předtím, protože minule, tyjo, jsem fakt tam bloudil 2 hodiny a opravdu jsem byl rád, když už jsem to potom dokončil. A jo, bylo to hodně moc rozvinuté, jako líbilo se mi to, ale tak jako takové vyšetřování, to už je fakt na noční jízdu. Ale já jako velký pařman bych měl tohle to akceptovat, protože jsem nahrál na Superpařbě už opravdu hodně, ačkoliv už tu teda nebývám tak často, jak jsem býval, bohužel. A přišly starosti a povinnosti, takže to je asi to nejhorší, co vás může v životě potkat. Jinak dokud tohle nemáte, tak hrajte na té Superpařbě, jinak potom je to v háji. Jo, moment, ono nás to zavézlo do toho městečka, jasný. Co on tam říkal, každopádně, moment, tam někdo je opřený. A pokuřuje si. A, týpek tmavé, moment, vozidlo nějaké, je tu něco, já tu vidím něco na minimapce. Jo, aha, to nevypadá zas tak, to jsem říct špatně, ale nevypadá zas tak podezřele, když tu teda je týpek tmavém a je tu nákladák, těžký nákladák, takže zeptáme se ho. Kdo to je? Pan Smith, o ničem nevím, jen náhodou jste mě tu natrefil při přestávce, směřuji do servisu, protože mám vážné problémy s motorem. Včera to byly prasklé pneumatiky, které jsem do noci řešil v místním servisu a dneska toto. Jsem já, ale smolař. Tak ty jsi mě teďka dostal teda, čekal jsem, že se přiznáš trošku víc. Místní servis, OK. Ještě totiž ono mě napadá, že může být jedna věc, že ten Smith to dal vlastně, tady tento člověk to dal do toho servisu a ti borci ze servisu se jeli pro jedna noční jezdu, ale potom prasklé pneumatiky. Motor zlobil, no víte co, zkusme se podívat, kam nás to teďka hodí, poptáme se ještě a vyhodnotíme potom situaci. A teďka jsme tady asi v servisu, pokud se nepletu, každopádně tyjo, s pichlýma pneumatikama a motorem je takovou dálku, fakt jsem měl celkem dlouho. Zajímavé, přijde mi to podezřelé, kouknem tady trošku kolem důkladu, tyjo, a zase jsem dělal na ty důkazy. Jej, tam jsem měl ten nákladák nakliknout, nevadí, když tak se tam vrátíme. Tak zeptáme se tohoto Tomase. Takže to Atomas, ale to je nějaký Tomas. O tragédii jsem se doslechl ráno v rádiu. Krátce na to mi telefonoval Smith s tím, že přijde na opravu motoru.
Tomu jsem se velmi divil, protože zde byl před pár dny na kontrolu, také s Kybertem cestou do lomu. Od té doby až dodnes jsem měl v práci volno, takže více informací nevím. Já Smith byl neskutečně rozlobený a vulgární, netuším, co mu bylo. Aha. Dobrý, já to tady teda prolezu trošku a podívám se, jestli tady náhodou nenajdu nějaký důkaz. Teďka mě to žene ještě teda směrem po trati, tam za nějakýma dvouma lidma, což teda teďka nerozumím proč, asi jsem něco tady přehlédnul, ale každopádně nemáme zatím žádný důkaz, tady u tohoto servisáka jsem nic nenašel, ale podle mě u toho Smitha byl ten nákladák, že se k němu mělo dojít, takže to byla taková první věc, kterou jsem tam přehlédl a neaktivoval, takže to nevadí, tam říkám, tam se můžeme potom vrátit a přičíst si ten důkaz, jestli to byl on. No a teďka jedeme, já nevím kde to je, ale tak dělám se na minimapu, kurál se zase zničím Infernus, to snad ne. Tak dobrý, víte co, pojedeme furt po té trati, ono to někam člověka dovede, že jo. Já pozor, jsme teďka u Monchiliadu a pokud se tak dívám, tak tady je, tyjo, nějaká firma nebo továrna nebo něco takového na těžení asi uhlí nebo něčeho takového, nějakého bordelu. Každopádně, tady by měl být někde týpek, pokud se nepletu, moment, jo tady je, aha, já jsem si ho nevšiml, tak pěkně splýval s těma kalhotama k té zdi. Dobrá, co ty se zač, ty jaký jsi, vypadá fakt divně, jak nějaký týpek, co si dává večer vždycky vít, tak zkusím se zeptat, co to je za výdaře. Gilbert, co vám je do toho, koho já znám? Celý týden za volantem na jihu San Andreas, dnes mám konečně klid a vy mě to ještě otravujete. Jděte někam. Počkej, jako to je všechno, co jsi mi řekl, mám tě proštitu, mám obouškem parchante. Dobrá, a kamion Gilberta. Tyjo, to mně přijde dost podezřelé. Dobrý, zkusíme to tady ještě prošmátrat, koukneme ještě za tím týpkem, ale Gilbert, ten je takový nejvíc napjatý, takový nejvíc naštvaný. Tož dobrý, tak jo, moment, tady je nějaký borec, který to tu asi šéfuje, má tu nějaký kanclík. Tam si v nějakém hangáru, nic víc tu jinak nemá, ani vodu, ani záchod, tak chodí asi někdo tam za roh. Dobrý, ale pojďme se zeptat, co má. Jo, to je majitel lomu, aha, tak to jo. O ničem nevím a je to opravdu smutné. Co se týče mě, tak nestíhám pracovat. Za poslední týden se nám abnormálně daří, za což jsem nesmírně rád. Takže pracujeme pilně jako včelky. No ale to je asi tak všechno, co znám, jako řekl. Moment, co teď jako? To mi zase nechá na pospas, no to ne. Zkusíme ještě, víte co? Já zkusím dovnitř. Prokouknu mu stůl. Fakt že jo, počítače výpis účtu společnosti jsou v nádherném zisku. Tak jako, to je sice hezké, že jste jako v nádherném zisku, to mě jako nic neříká. A tak jako ten jako pracoval, no, tak asi Gilbert fakt jako má to hodně za sebou, tak možná už je celkem z toho psychicky zdeptaný. Zkusím ještě prokouknout tady ten náklad, jestli nás to třeba někde nepustí kamion Gilberta. Nevím, teďka netuším. Zkusíme najít ten poslední důkaz, což bylo u toho Smitha a tam by měl být ten nákladák, tak když k němu přijdeme, tak možná nám to řekne víc. Takže, když si to tak shrnu po cestě, tak tady ten majitel lomu si myslím, že jako celkem pracuje a i ten Gilbert, jo, že tady prostě celkem jedou bomby, ale každopádně nedozvěděl jsem se víc, jo, že třeba, já nevím, tam byla nějaká krev nebo nějaké stopy, ale jo, moment, Gilberte, já se ještě musím vrátit, Gilberte, pojď sem. Ten, co si nic nepamatuje, ale přece jako si ještě něco pamatuje, no, první inferno zničen, ježišmarja, nevadí, říká, že byl týpek v černém, a ty máš taky černou, byl celočerném nebo? Já teďka nevím, netuším, ale ten Smith byl úplně v černém zase. To by řekl, že třeba měl nějaké bílé gatě nebo něco takového. Já si musím přehlát dalšího Infernuse, to je strašné. No a nyní jsme teda zpátky u Smitha a je celý v černém, jo? To je jediná věc, která mě celkem jako tak k němu navádí asi nejvíc. Každopádně, mi jdem zkontrolovat ten nákladák tady. Trak patří... To byl jako poslední důkaz. Oh, moment, nám to otevřelo další věc, tyjo. A tyjo, tak to je paráda, nám to něco otevřelo. Skvěle, tak to jsem ani nečekal, já jsem myslel, že to je jako konečná, že jako poper se. Ale ne, my tu máme ještě jednoho týpka, který možná nám řekne víc. Jo, nějaký hippiezák nebo někdo takový. Tak pojďme k němu a zeptáme se, o co ví. To je Josh, pracuji v tomto servisu a dokonce ho vlastním. Na to, jak jsem se namakal, byla včera hrozná tržba. Zatím jedna z nejhorších.
jen dva zákazníci a z toho si jeden koupili na hřebíky. Nechápu. Hřebíky, protržené kola? Jo. Vůbec jako nedává smysl teďka. Jako zase takhle, on ten Smith měl vlastně jako ty pneumatiky v háji, že? Jo. Moment. Včera to byly, tady, včera to byly prasklé pneumatiky, které jsem do noci řešil místně servisu a dneska toto, jo, to tu říká teda. No ale tak jako, to nám nic tak jako neříká. Každopádně jako je to k tomu asi nejbliž a nám chybí zase jeden důkaz. Vy mě ani nepíšete, kde ty důkazy potom jsou a já to nevím, mě to celkem mrzí. Není tu třeba nějaká krev? Teďka netuším, co mi chtěl básník říci těma hřebíkama. Asi prostě ty pneumatiky, ale tak jediné, co mě tak zaráží, takže celý v černém, což vlastně říkal tam ten borec, jo, ten lékař, že to je jediné, co si ten borec pamatuje. Jako nic s tím nestratíme, když obviníme Smitha a potom, jestli to nebude Smith, tak to bude Gilbert, který měl pouze černé triko, ale zase bílé kalhoty. Takže jeden z těchto dvou a dva muži, tož jeden byl tady tento a druhý to netuším, nebo to byl tam ten borec, co byl, kdo byl vlastně borec, jak byl, Smith byl vlastně nasraný, jo, a tam vlastně byl ještě jeden borec, který vlastně s tím Smithem mluvil a že byl celkem nepříčetný, jo, nevím, zkusíme uvinit Smitha, nevím, prostě zkusme to. Hoši, my jsme to zvládli, byl to kamionář z konkurenční společnosti, neustále nás proukal a s těma pneumatikama motorem to už vážně přehnal, zasloužil si to. Jo, takže ten sražený, to byl kamionář z té konkurenční společnosti a on je štvali jasný, on s těma pneumatikama motorem mu to asi nějakým způsobem poškodil, no tak to... Teď už mě to dává asi smysl, takže ten borec, co tam byl, to asi pošahal ten kamion, jo, prostě s tím něco podělal a tady tento borec už se fakt nasral, že ho prostě smetl, jo, tím kamionem, takže čus, prostě zdar, chlape. Jo, takhle, no tak, ale tyjo, byl jsem fakt nejistý, jestli to bude Smith nebo ten Gilbert, tak ale zvládli jsme to. Další detektivka je za náma, potom už nás bude čekat, co tam máme na drátě. Vyšetřování případů máme tady poslední tři detektivky. Takže Family is Love, to máme na veterána a jo, to je jako potřeba hodnost, to mám se mě za hodnosti a celkem už je to mastné, no. A potom to Family Thief, to už tady bylo přidané, si myslím. Dobrý, takže zbývají nám tři detektivky, to když tak v budoucích videích doděláme, ale z tohoto videa už to bude všechno. Já děkuji, že jste koukali, mrkněte na Superparbě www.superparba.eu, na náš web, na facebookovou stránku, máte to všechno v popisku, proč vám to říkat, ale like button, klikat, prostě mačkat, rozdrtit to tam na YouTube, takže děláte mi velkou radost, když to takhle solíte, ale zase tady běhám dokola, pokud mě už nic nenapadá, tak si myslím, že už se s váma můžu rozloučit, tak se mějte a zase příště, zdarec!